Jirka, Jirka, vole. Čau. Čau. Je konec prosince roku 2021. My dopijeme poslední plzeňské pivo a vyrážíme na letadlo ČSA letící do Paříže. Jsme posádky dvou letadel ve složení 5 pilotů, 8 stewardů a 4 mechanici. Budeme bezmála 3 týmy létat na nejprestižnější motoristické soutěži světa, Rally Paříž-Dakar, která se koná v roce 2022 v Saúdské Arábii. Nakládáme závodníky, závodní týmy, novináře, organizátory soutěže a vyrážíme na bezmála 6-hodinový let do saúdsko-arabské Jeddy. Přelétáváme zasněžené Alpy, dokonce i zasněženou Krétu. Nad El Alameinem vstupujeme do Afriky. Povodím Nilu se dostáváme až k Luxoru. Za Luxorem se stáčíme na jihovýchod a pokračujeme přes zatažené Rudé moře až do Jeddy. Přistání podstupujeme několik hodinou a na bázi z vízy. Hned druhý den po příletu do Jeddy dostáváme zevrubný briefing na celý závod. Organizátoři soutěže zajistili pro letošní rok 15 vrtulníků, jeden letoun ATR verze 500, dva letouny 737 verze 800 naší společnosti a 3 Beechcrafty. První Beechcraft slouží k rádiovému přenosu ze samotného závodu. Letoun vyčkává 5 až 6 hodin nad samotným závodem v hladině 26 000 stop a zajišťuje rádový přenos. Při čekání na akreditaci a výsledek covidového testu objevujeme krásy okolí Jeddy. Vzadu za Radkem můžete vidět základy vznikajícího mrakodrapu, který bude jednou nejvyšší na světě, bude měřit přes 1000 metrů. Jedda se nachází na východní straně Rudého moře a okolo pobřeží je korálový útes. Moře je velmi čisté a plné života. V následujících dnech několikrát navštívíme první bivak dakarských závodníků, který se nachází na parkovišti fotbalového stadionu Krále Abduláha. Závodníci se zde připravují na přejezd na start první etapy, která se nachází ve městě Hail. Závodní stroje jsou krásně naleštěné, čistěnké, bez nějakých škrábanců a známek poškození. To se ale všechno bohužel v příštích dnech změní. I přes hezké počasí panuje v bivaku pochmurná nálada. Bohužel včera odešla legenda Dakaru Karel Loprais. Je
je 1. ledna 2022, závod začíná a my převážíme naše první pasažéry do města Hail v Saúdské Arábii. Celkem z Jeddy otáčíme dvakrát a druhý den se jedeme odpoledne podívat do cíle první etapy. Po závodě nás místní domorodci ochotně svezli z dům k silnici. Všichni byli velice ochotní, pohostinní a nikdo z nich neuměl anglicky. Všichni jsme si to ovšem neuvěřitelně užili. A tady už odlétáme na konec další etapy z Hailu do Kejsumy. Po cestě nás kontroluje saúdsko-arabské letectvo s letounem F-15. Vy
vykládáme naše cestující a pro další cestující se ještě jednou vracíme do Hailu. V Kejsumě a v nedalekém Háfir al-Batiru navštěvujeme velbloudí trh a také bivak, který byl předešlého dne vyplaven poměrně silnou bouřkou. Na závodních strojích jsou již vidět první známky opotřebení. Fotíme se s našimi závodníky. Ráno další den připravujeme oba letouny na přelet do Riádu. Přes nádhernou poušť a úžasné skalní masivy směrem k Riádu po trase dnešní etapy.